Vážení přátelé, vítám vás všechny jednak jménem hostitelského farního sboru ČCE Telči, jednak historické společnosti pro aktualizace odkazu České reformace a jednak spolku přátel muzea České reformace ve Velké Lhotě, která se stará o tyto prostory. Víme, že dnes je na pořadu na památný den mistra Jana Husa program, který už držíte rukou, bude doprovázen i hrou na varhany. Mohli jsme slyšet už onen pěkný úvod na varhany s tedy magistra Jitka Čudla, která tedy toto uvedla a víme, že ke konci tohoto zhromáždění budou dostat opět zazní varhany. Víme tedy, že budou zde jedna písně, které mají svůj původ v jistevnickém kancionálu, což je velmi významný kancionál z 15. století, pochází právě z těch 20. let, kdy slavíme o něch 600 let, nebo si to alespoň někde připomínáme, 600 let od 4 pražských článků. Víme tedy, že ten jistevnický kancionál obsahuje velmi i známé písně, které si dnes budeme se společně za zvuku varhany zaspívat. Víme také, že v 19. století to byl jeden student, kterému bylo 17 let, který to objevil. Pak se dostal do povolaných lidí, jako je František Palacký, a rozjel se to tam, které kam se to rozjet mělo, aby se to uchovalo pro dnešní generace. Víme tedy, že hlavní přednáška bude mistra Jana Husa, právě i 4 pražským článkům z roku 1420. Tato přednáška bude vždy znovu oddělena jednotlivými písněmi, tak jak jsou i různé pražské články odděleny, alespoň tou přestávkou a pak i aktualizace, která tady bude následovat. Víme také, že po skončení tohoto programu v Horním kostele bude otevřena vernisáž. Vernisáž výstavy 4 artikuly pražské 1420, 600. výročí, a tam bude mít to důležité slovo na otevření této výstavy právě spolek přátel muzea České reformace ve Velké Lhotě. Poslední částí je pak promítání na Horní faře, kde můžete, kdo vydržíte, ještě se trvat třeba krátké rozhovoru na dané téma. Víme, že existují i nějaké konkrétní publikace, které od té doby se objevily, třeba malé tisky, můžete si je pak prohlédnout, zjistit, co by se vám líbilo. Přeji vám příjemný zážitek. Budeme nyní zpívat společně píseň 259, to, co máte napsáno na těch programech, jednotlivá slova máte na druhé papíru, navštiv nás, jste v čárnici.
nepůjdu ani na kazatelnu, ani tam dozadu, když jsme takhle blíž, tak snad to mě budete lépe rozumět. Je to lepší. Kdo sedíte dál, přisedněte si, je to vaše věc. Druhá důležitá záležitost do svět, no, takhle to tady nebývá. Ale je to tady obrovský postel. Kdo to nevíte, nebo kde jste tady nebyl, ten obrovský postel, tak naši přátelé z toho spolku přátel Můra z té reformace připravili velice krásnou výstavu výročí Jana Amose Komenského, víte, že je také výročí vlastně v tomto roce odchodu hlavné. A teď tady máme spoustu věcí, na které se můžete pak, jestli budou otevřený kostel, můžete se porozhlédnout. Jsou tady dětské kresbičky a jsou to věci, které připomínají naše školství, naše školy, už v době ještě před začátkem první republiky. Všelijaké jednotlivosti zajímavé a je u toho i úvaha na poli, co ještě Komenské využijeme v té dnešní škole. Tak to jsem měla tyhle ty dvě věci oznámit a teď už půjdeme k té věci, kvůli které se scházíme dnes. A sice ještě prosím vás, přivřete někdo vzadu ty dveře, protože nám se může vletět nějaký ptáček, on by tu zahynul a my bychom tady měli po něm všelijaké věci, jak si napomáhat. Takže teď se dostaneme k tomu dnešnímu. Mám to rozdělit do tří podíl, abychom to mohli vnímat, ale obyčejně to tak dělávám, udělíme to vždycky nějakým tím směrem. Ale ty podíly jsou trošku atypicky, aby to bylo co nejsrozumitelnější a nejvěřnější. Takže v tom prvním, stručně, opravdu stručně, projdu hlavní body, co to znamená ta cesta od toho roku 1415 k roku 1420. To, co budete potom vidět na výstavě, ta výstava je všechno, to je nějak svázáno. A na té výstavě, která je otevřena, kde se můžete podívat kdykoliv, jdete kolem, nebo prostě se sem dostanete, na té výstavě se můžete zamýšlet nad jednotlivými souvislostmi, jsou tam určité texty, takže tohle je k tomu takový. Teď už vlastnímu tomu vývoji od roku 1415. Ono se to lehko hrne, protože lidé prostě řeknou, no, no tak to je pár let, a to vlastně následuje potom, a teď to si lidé pamatují. Většinou upavení na Jana Husa, ano, ten dnesní den, pomínkový, potom samozřejmě Snížný rys, na ten se někdy dívá, Snížný rys české reprezentace, tedy většinou tedy pán, ale vyšlím do Kostnice, no ale to je podzimného roku, no a potom vlastně, no nic, tak se něco dělo a potom už je tady, pak už je teda na čtyři pražské šlápky se nevzpomene, pak je tady bitva na Vítkově, pak jsou tu křižáci, potom jsou husické války. A takhle se nám to motá v hlavě. Není to tak. Vůbec to není tak. Protože těch pět let je naplněných úžasnou aktivitou. Spoustou různých událostí, na které se musí reagovat a v kterých něco vyzrává. Co to je? Zase se soustředím, je to složité, bylo by to tak dlouhé povídání, ale to nejdůležitější. 1415, víme teda ten Snížný rys, to byl šok, samozřejmě celé České království, to bylo něco, co byla rána, nejen bolestná, ale i urážka toho Českého království, to se muselo bránit. A bránilo se, proto ten Snížný rys, obrana, protože Kostnický koncil se samozřejmě
aby vysráni velice zešeny. Pravomocně by lidé, nebudu jmenovat všechna jména, tedy zase nebylo smysl, zapomeneme, ale byla tady iniciativa v konci. Teď se to prosím. Nad Prahou byl internet. Měl být ten internet, to znamená zákaz jakéhokoliv, nejenom těch bohoslužeb, ale všem svatém pohledu a tak dále. Prostě měl být všechno, kde jsem se tam měl být donucený k poslušnosti. Byl legát, který byl tam železný biskup, litomyšlický, jestli byl nejvý biskup, litomyšlý, a potom zmizel to litomyšlské biskup. No ale nepodařilo se mi to a naopak zbudilo to ten. To je ta první doba. Jenže tahle ta první doba něco znamená dobrého. V té době byli opravdu představitelé, političtí představitelé Českého království do značné míry, jak si v tomto sjednocení, někteří nebyli tady samozřejmě, si jedná skupina, jak si Čili Hrvat, Berka konkrétně a další, a další Kramář, Kramářský.
křížovou výpravu na vás pustíme. Prostě on to začal jedno za druhý vyřizoval znova. To je ten moment. A teď jsme už v tom roce 18. A to je dost ošklivé. Teď zase to je román, kdyby to člověk četl. Jako skutečně píší se romány, o kterých si lidé musí spoustu vymýšlet, o hromných věcí, život píše román. Teď se stalo, že jak my se dostaneme na ty zatvrzelé kačíře, kteří nechtějí jaksi upustit od svobodného kázání slova Božího a tady. A oni mezi tím si stačili zajistit velikou převahu v tom, to musíme to upozornit, že po tom dobu takové té přípravy se začaly obsazovat fary. Dneska se řekneme, že někdy nějaká fara je nebo není, ale to bylo jediné středisko, správní sdělovací prostředku, všecko. Jediné správní středisko byla farnost. Nic jiného neexistovalo. To byla vlastně státní správa. To bylo to základní, tam se lidé se to měli dovědět, tam každý musel být nějak evidován, čili teď kdo bude spravovat ty farnosti, a oni, když to už je doba, kdy začíná obnovené přijímání pod obojí, jako by ze Stříbra v roce 1714, Rus nakonec to schválil, i když říkal raději, vyčkej ještě, ale schválil zásadně už Kostnice. No a to už bylo přijímání pod obojí, čili svobodné kázání slova Božího a tady, to už teda chtěli a teď řekli, tak tady budou jenom ti běžní, oficiálně, na těchto farnostech, kteří teda se hlásí k tomu kariku a patří králu. A poněvadž obsazovali ty farnosti vždycky ty vrchnosti, případně městské rady, tak záleželo na tom, kdo byla vrchnost. A proto je to až absolutní, ale představte si, že nejvíc z těch farářů pod obojí, to znamená, že kališnický bylo v jižních Čechách na Rožmberském panství. Ale proč? No protože dědice Rožmberského panství nebyly ještě rozdělí a měl poručníka. A poručník byl Čedek z Wartenberka a dokud byl poručník Čedek z Wartenberka, tak to všechno přeměnili a dali tam ty své. Jakmile ale on měl zapojit mladý Rožmberk, tak Čedek z Wartenberka musel rozstřelit a teď se to všechno převrátilo. A teď prostě všechny fary byly obsazeny zase. To byly velice složité poměry. No a teď za takovéhle situace Kolísová univerzita, která se stala vlastně náhradním takovým orgánem zprávy a i duchovní zprávy, no a teď si vybrali šikovnou cestu. Ten další legát končil, protřelí, tak zajeli do Kurské Skalici. A tam byli tenkrát Zikmund, teda i Václav, byl, jak se připadá ven, o jedno velké nebezpečí. Protože měla být předvolána k zodpovídání skarštěství krála v Dorotě. To, co to dělá, úplně nezávná. A v tom okamžiku, na jednom tom se jednalo, kde je to delegace teda, ty delegace na jednom byly velice všechny instituce. Obětovat Jofí to nejde a současně taky, no to je nemožné podat nás no, a křížová výprava přijde, tak se tam měl kompromis. Oba to ustoupili a kompromis byl. No, tak ten interdikt vám rušíme. To byl ze strany koncilu papež. Tak ten interdikt nemusíte mít. Ale věda, vrátíte nám všechny fary, které jsme předtím měli. Čili ztratíte veškerou možnost ovlivňování všeho, poněvadž kolik vám jich zbyde. Kolik bude ještě prostě. A když došlo k tomhle, tak
něco velkého chystá. Bylo na tom 6. července jako dnes, měli tedy vzpomínkovou slavnost na mistra Jana Husa. Lidé, to už byla změněna rada, velké změny v městské radě, se obsazoval v tom městě Chcemsko král. Václav, ten už byl straže, ze všech, ten už prostě najednou úplně obrátil, řekl, že to nemohla, neměla vůbec možnost, už neměla sílu, aby něco tady to dělala. A oni v téhle té chvíli je pozatýkali, kdo byl, a organizoval tuhle tu slavnost mistra Jana Husa na 6. července, tak je zavřeli. A teď si šířili různé zprávy, a oni říkali, musíme je dostat ven. Musíme dostat, nebo se stane to, co pamatujete v době Husově, ti tři mládenci, které tam prostě vtáhli na stranu městskou radnici, a pak je taky si pro ně lidi přišli, slíbili, ale přitom je zabíjí popravili. Takže tohle nechci připustit. Tak si šli proto na novou městskou radnici a šli je požádat, aby byli propuštěni, že potřebují, aby byli propuštěni. No a místo toho jim bylo odpovědí ty kamení, takže jste na radnici a tím to začalo. A když se o tom dověděl Václav, tak víte, že ho naděla Matvice, za pár dní, prostě byl konec, bez vládí. Stanovili si takovou prozatímní vládu, královna Bohra Žofie s některými z pořád ještě z té husické jednoty, jenže to už neměli sílu. A teď se to vyvezli. A teď tu byl ten moment, tak a teď já si prostě královský. A počkejte, teď to uvidíte a teď bude křížová výprava, teď vás tady přesvědu a všechno se to vrátí zpátky. A to je ten rok, který se jde vytvořit. To roste, roste, roste. A teď už se vidíme, opravdu v tom momentu, najednou na počátku toho roku se děje je potom Zikmund z Brna, už přijeli přes Moravu, tak z Brna do Prahy, v Brně si jednala pražská delegace, dojednali řekný odklad a že teda potom on s nimi bude jednat a oni si postavili požadavek Kalika, že teda chtějí mít bude svobodu projevu a ten Kalik. No a on to nemohl dělat, vůči konci vůbec ne, ale přitom to chtěl, takže to byl rozlik rozpadí, nastekali a teď začali skutečně už na všech stranách věci, které jsou horolové. Jeden z těch horolů, jediný byl, mě tam to vyřídí právě v Bratislavě, mě s tím nesnal, to patřilo taky ke státu. Tam za ním přijela delegace z Prahy, pražských měšťanů, vážných, a tam nechal ten krásný toho představitele opravdu usmíkat koňmi, zabít tak, že prostě ho koňmi tahli do ulici. Když se tohle to dověděli v Praze a zjistilo se pak ještě horníky z Kutné Hoře, to byly další pasatry, další kněze, které prostě zachytili, když se to dovědělo, tak najednou mu vystává nová skutečnost, to je ono a to už jsou ty naše čtyři slávy. Vystává nový sněm. Už ne ten starý sněm, ten husické jednoty, z kterého odešli ti pánové, a tě se tam objevili jenom zvítka, nějaké rytíři, ale zejména síla měst, Prahy i některých jiných městských rad. A ten nový sněm, ten se usnesl mimo jiné na tom společném programu, co byly čtyři pražské články, které se staly základem programu české reformace, protože byly nejrůznější
nejrůznější směry, nejrůznější mínění i mezi těmi tři. Pochopitelně, v každé společnosti, prava doleva, zleva doprava. Tak teď už můžeme přejít rovnou k těm článkům. V téhle první části, prvnímu a druhému. Poněvadž ty jsou základní, ty druhé vyplývají z určité společenské situace, která do toho má. Takže první a druhý šárek je svobodné kázání slova Božího. Tam to budete mít na té výstavě všechno starovým způsobem, novým způsobem. Můžete o tom přemýšlet ze všech stran. O co šlo v těchto prvních dvou šárcích, tedy kázání svobodné kázání slova Božího a přijímání pokoje. Souvisí to spolu. Jsou to věci, které jedno z druhé vyplývá. Co se dělo ve středověké církvi a vůbec ve středověké společnosti lidé většinou nebyli dělali. Většinou je bylo možno instruovat jenom tak, že se jim něco obecně poví, byli odkázáni na to, co jim zprostředkující organizace nebo ti, kteří se snažili zprostředkovat věry. Ale co nebylo ve středověké společnosti vůbec, možnost diskuze, možnost dobrat se pravdy, možnost zjistit, jak ty věci jsou. Krásné umění středověku a nádherné katedrály, ale člověk neměl vědět, proč něco je tak, či onak, prostě musel přijímat to, co se mu říká, zprostředkující organizace církve lidí, jiná nebyla, kdyby se vzala, poněvadž v celé Evropě nesměl existovat nic jiného, než takzvaná křesťanská církev, středověká. A ta středověká církev, když někdo do ní nepatřil, když by se byl nějak jinak projevil, no tak mohl mít teda žít. A když byl zem, tak se udělal pogrom a žít už nebyl. A nebo to mohl mít, tak jsem říkala, už kdysi, nějaký ten Mohamedán, který se přišel na chvíli, muslim, prodávat nějaké zboží v Orientu, když tak ho vyhodit. A ten další člověk, který se tady narodil, to musel být prostě příslušník té středověké církve, a když řekl něco jinak, než mu páně řekli, no tak se na hranici, anebo prostě se zlikvidovali. No a tohle je středověk, tohle je normálně křesťanská Evropa, to je ono, k čemu jsou někteří lidé, jsou dokonce ochotní, a to už je taky potom, že by se něco takového mělo dát. Tak tohle skutečně se vracet nedá. To jsou koleje zpět. A co to znamenalo to prostřednictví? No vždycky. Když nemůžu sám rozhodovat, když nemůžu sám za svým názorem stát a k němu se dostat, tak nejsem plnohodnotný člověk, nemůžu využívat plnohodně své zřejmosti. Tohle pochopili. V Betlémské kapli byli doma. To byla přednášková síla. A mistr Jan Hus nediktoval, nedělal prostředníka. Mistr Jan Hus předkládal věci z písma a rozmýšlel o nich a nijak se nedělal, když kdokoliv z jeho posluchačů, ať královna nebo kterýkoliv nejprostší člověk z okolí Betlémské kaple, o tom přemýšlel a mluvil a jednal a chtěl se přesvědčit. Víme, uč se pravdě, slyš pravdu, braň pravdu a tak dále. To bylo to důležité. To, co člověk sám
zjistili. A ten Jakub z toho správně přišel. A ten mistr měl bus. To věděl, že je to dobře, ale on už byl prakticky před hranicí. Milý Kubo, nekvap s tím. Měl obavy, aby s tím nezačítil, když budu, poněvadž věděl, že to bude zlé a taky to bylo. Poněvadž to byl ten boj proti kalifu. No to je konkrétní důsledek toho prvního žádu. Až do roku 12 to platilo. V křesťanské církvi platilo vždycky. Dokonce i v té středověké. Že podle písma, podle toho podání, při poslední večeři podává učeníkům, obojí, jinože, a mají to taky učení. A bylo to vždycky pomeční. Když to v tom roce 1215 na tom lateránském končinu, na tom též končinu, kde byla odhlasena inkvizice a zásady proti valenstvím a všechno možné, tak tam taky se byla. Předváte taky až od toho roku 1215. Tak tam bylo stanoveno, že tedy jenom kněží, meziskupina, zprostředkující skupina bude přijímat obojí a pro lid se stačí ta polovina, které nedošlo. Tady se vytvořilo už úplně jednotně a jednoznačně ta zprostředkující skupina. A tohle jako zásadní napadla česká reforma. Teď si víš začátek všechny směry zprava doleva, zleva doleva. Všechny směry. Svobodné kázání svého dužího, který ta svobodná je všechno skůře. O hledání, co společné hledání pravdy, ale každému individu přístupné. A na druhé straně obecenství. To znamená, všichni jsme si rovni, všichni jsme si boží, všichni jsme tady stejné úrovni, jsme společenství, to ano, ale svobodné a nikdo není tady prostředkující či jeden člověk bezprostředně, jak si je vázán Bohu. To znamená, člověk hledá cestu svého nejlepšího poznání, orientace sám z vlastní odpovědnosti. No a to bylo vědomí, které se vyšovalo a proto tady dneska se ztratili kaličky všude. Kalich je dneska hospoda u kalicha, člověk, a potom, no co to je ty kalichy vlastně, zmizeli ze všech zlatnictví a ze všech prodejen všeho možného. Všechno možné máte. Bývali. Ztratili se. Nenajdete jediný kalich, který by si člověk mohl zakoupit, aniž by musel sám se vlastně. To není další.
stanovala, když si to řekl zkráceně, a aby ty děti výchové byly obecně pro všechny stejné. To jsou společenské dopady. To jsou další důsledky toho, co je v prvním a druhém řádu. Jestliže jako svobodné osobnosti docházíme k vlastnímu poznání pravdy, jestliže tvoříme obecenství lidí, tak už je rovný, navzájem se respektující, potom tu není místa pro žádný mezičlánek, který by diktoval, který by chtěl něco řídit, jinak neslužebně. Řízení je potřebné ve společnosti, ale jako služebná záležitost, ne mocenská. A tam, kde lidé se rozhodli pro to, aby mocensky řídili ostatní lidi, tam je to všechno zcestné. A především je to zcestné u těch, kteří říkají, že chtějí být následovníky Ježíše Krista, který přece řekl, jeden je mistr vás, zbývat všichni bratři jste. Tady není nikdo jiný, než ten, který je od počátku, tak jak jste se nevyznávali, v něm přišla ta Boží láska. On o té Boží lásce svědčí, on ji zpřítomňuje, on ji potvrzuje. Čili to je to, na co se můžeme spolehnout. Bůh je přece ten, máme to výpovědi biblické, Bůh láska je. Láska, která neznamená nic, láska, která není sobecká, která je schopná oběti, to je prokázáno v Ježíši Kristu. A jak křesťané se snaží, jak si nějak pokusit vyjádřit tomu Duchu Svatému, tahle láska, to je to, co jednoho každého z nás může trochu naplnit, zmocnit, aby jsme to v tom světě zvládli. Čili je to pořád forma té lásky. No a ta nepotřebuje doopravdy ty prostředníky, teprve ne takové prostředníky, kteří budou kázat to, co je stalo, kteří budou kázat jim a říkat, tak podívej, nesmíš si to říct sám, nesmíš o tom přemýšlet sám. My ti tady uděláme takovou určitou maršrutku, jak se říká, takovou určitou linii a v té se budeš držet. A to nemusíš poslouchat a to je důležitější než to, co sám budeš přemýšlet. Ty se musíš držet toho, co je ti dává. Každá lidská společnost, která má nějakou ideologii, může být, může o věcech přemýšlet, ale jak bude kterákoliv ideologie, křesťanská nebo jiná, řekne, já budu mocensky panovat a všichni lidé tady se budou řídit podle toho, co říká. Církev, vevojenecká říše, strana vláda, a já nevím co, můžete si doplnit, co chcete. Všude tam, kde někdo řekne, my jsme tady ti panující a vy všichni budete dělat přesně to, co my vám řekneme a co je mimo, tak je zle a jste odsouzeni. Tak v tom okamžiku je zle. Tohle říká do moderní společnosti dnešní, do 21. století, třetí pražský článek. Církev samozřejmě, ale žádná ideologie. Nikdo nesmí panovat nad mínění druhých lidí, pokud ten druhý nedělá něco, co ohrožuje lidství, když bude někdo vražit, tak samozřejmě to ne. Ale to je každý, že to nemá dělat. Tak pokud to není taková věc, má právo přemýšlet a stavět se věcem, podle se uvážit. Může o něj diskutovat. No a to druhé symboliky, samozřejmě, žádné výjimky. To není nic nového starého, to bylo vždycky. Vždycky byla nějaká speciální karta, vždycky byly nějaký, co se vracičkovali tam nebo onde. No
rozřízenu, tedy obranu nevadiny matky. Všichni se podřídili určité normě. On řekli, ne, my budeme rozhodovat v jedné minové přednášce, myslím, že jsem na to upozornila. Prostě, když mu na koncilu ten jeden představitel řekl, to nesmíš. Kdyby si teda měl je oči a koncil ti řekl, že máš jenom jedno oko, tak musíš říct, že máš jedno oko. A my si teda odpovídá, já ale mají dvě oči zdravé, bych to nemohl. Protože nebude vykládat nesmysly, to může být. A tohle to je řečeno přední kaštovní pražský artikul je, ve společnosti to má dosah a prosím vás ještě, tohle musím tomu povědět. Je to naše mužské, ale je to už zase navazujeme něco dalšího. Jako, co se týče toho slova Božího a té svobody a toho obecenství, tam navazujeme na Valdemské, ty jsou před námi. Ty už na to přišli a navazujeme na tohle dědictví. A co se týče tohle, navazujeme na Wycliffe a Lollard. Na Anglii, kde už se na tohle to přišlo, že církev má být opravdu jako služebná, ale nemá být nikdy vládnoucí organizací. Proto toho Wycliffe tak nenáviděli, také na koncilu kosmickém odsoudili a proto dokonce ještě z Anglii vyhrabali jeho ostatky a kde se spálili na spoutané. Prostě byl to úplně. Tak musíme vědět, že ty první dva patří, jak si řekl, tak návaznosti Valdemské. Ty druhé dva ty návaznosti Wycliffe a Lollardu a všechny dohromady tvoří úžasný program české reformace, který prochází staletími až do dneška, nemasivně, ale nikdy se nestratil. Nikdy za těch 600 let se úplně nestratil a dozdával v mojich hodinkách. No my si to připomeneme, to písní, která je dneska zaznívá v tom vojenský dělat podstav. No a potom ke konci tím trošku ještě. Thank you.
další souvislosti její událostí, nejenom životopis, nejenom čtení z jeho hodnotných děl, ale i určité zamyšlení nad tím, jak pokračoval další vývoj. Myslím, že je to důležité i z toho důvodu, že například v té současné době je i jeden třeba konkrétně europoslanec, který se o mistru Janu Husovi nedávno protisk vyjádřil. Bylo to nyní v červnu. A označilo ho jako ideologického původce husického hnutí, které zavinilo vražedné války. Myslím, že v tomto smyslu je důležité, abychom si i my uvědomili ty pravé souvislosti a abychom si nedali váhat věci, které neodpovídají pravdě. Takže i v tomto smyslu je dobré, abychom se nad dílem mistra Jana Husa dokázali zamyslet, abychom z něho čerpali podněty, tak jak nám to řekla čestná moderátorka naší historické společnosti doktorka Kvárna. Víme, že v tomto smyslu existuje ještě i od spolku přátel Husa české reformace jeden takový podnět i pro ty, kteří mají děti. Existují omalovánky, které mohou takovým pěkným příkladem přiblížit dvě konkrétní postavy, které jsou u nás časově vzdálené. Ať už mistra Jana Husa, tak Jeronýma Pražského. Můžete si je například i při vycházení prohlédnout. Jsme tedy i rádi, že nám opět mohly zaznít varhany a že ty varhany rozezvučila tedy magistra Jitka Čudlá. A tímto nenápadným způsobem chci upozornit na to, že i za týden tady bude hodnotná událost. A to je něco, co nezrušila ani ten koronavirus, že tedy existuje ta francouzsko-česká akademie v Terči a že tak, jak to bylo u loňského roku, i letos jeden koncert této francouzsko-české akademie se bude konat právě zde ve Velké Hrotě v Horním kostele. Bude to tedy v neděli 12. července od 19. hodin a pozvánky jsou rovněž k dispozici. Pak bych měl ještě tedy upozornit na to, že nejprve ještě společně budeme moci to zaspívat, ale uvidím, jak se nám podaří, protože spíš to říkáme slovně, než to tedy zpíváme. Zpívají to spíš té církvi československé a rusické, to mají v tomto případě jakoby více nasvědčeno. Ale víme, že nám to aspoň zazní v tom provedení varhan. A pak ještě nevstávejte, protože bude ještě dohra, to bude vlastně to završení hudební varhaní. A potom se budeme moci pomalu a jistě přesunout do budovy bývalé márnice, kde budeme moci sledovat další program a vernisáž. Upozorňuji ještě rovněž na to, že tato velmi podnětná výstava, kterou spolek přátel Muzea české reformace zde vytvořil v Horním kostele, která je za ním zády, ještě chvíli potrvá, ale potom už tady nebude. A zase je otázka, kdy se budeme moci něco z toho vlastně vidět, co určitě zaslouží naši pozornost. Takže pokračujeme na dalším.